Vítejte u prvního dílu na prvního dílu z série, kde hrajeme Subnautiku. Subnautika je úžasná hra, kterou... Okej, tady jsme skončili minule, jo. No, vítám vás u nového dílu z hry Subnautika, tohle je nejspíš poslední díl. Jelikož dneska odletáme tamhle Vostokem 1, neboli naší Neptune raketou. Ještě bychom si mohli, když už tady máme jaderný reaktor, tak tady jelikož jsou dvě palivové tyče, tak si tady udělá další dvě. Transfuzor. Oh, transfuzor. To se mi líbí, co to je. Vůbec nevím, co to je. Z čeho se dělá ten palivovatý. Ježíš, to kraftit nebudu. Ok, takže vlastně mě Unlock All v minulém díle mě vlastně udělal jenom tady to, no. Třeba ten navigátor rozmístuje holografické disky pro navigační navigaci. Používá se k vyznačení zpáteční cesty z jeskyní nebo těžko přístupných míst. Max 20 disků na jednu trasu. To je hustý. Gratulujeme překladatelům, děláte hru. Takže vlastně transfuzor je item, který když napíšeš unlock all, tak vlastně tady je jenom tadyto. Vylepšená elektrikářská sada, baterie a titanium, ale teď to v nástrojích není. Stázovou pušku si můžeme ještě dneska vyrobit, než odletíme. Počítačový čip, baterie, magnetit, titan. Poslední titan. Bylo potřeba dva magnetity, asi jo. Co bylo to poslední? Baterie. Nevím, na co nám to je, nám to úplně k hovnu, ale to nevadí. Když dáme si stázovou pušku třeba sem. Já jsem úplně zapomněl, jak se to ovládá, takže levím nic. Takhle uděláme pravým, ok. Jo, a tady z toho se potom něco, nemůže něco dostat, ok, teď to už mě sere. Motivační pozvánka. Havaroval do kyselých bažin na Borel 9, bojoval s pavouky a skrotil. Pokud on dokázal toto, vy můžete přežít ještě jeden den. To byla urážka. Ok, tady ta stázová puška. Počkejte, já to zkusím i tady to, tady na to. Jo, a ono je to vlastně takhle paralyzuje. To zkusíme na gasopora. Pojď sem, neutíkej. Ono to nevyplo? Jo, tak on se hejbe na místě, ok. Takže když tady do toho jebneme. Čau. Oh, my to zabili. Co bychom tady mohli ještě províst? Počítej, můžeme tady to hajno? Jo, tak tady to je prostě jenom takový random pohyb pár zvířat. Díryba, to chci. Díryba si chci spapat. Díryba. Závěr jedla. Co bych tady mohl vymetat? Já nevím, co mám dělat, jako já už můžu opustit tady tu planetu, jo, ale já nechci, aby tady to video bylo takhle krátké. Ale jdeme se podívat sem. Já jsem tady dlouho neviděl žádného stalkera, takže no tady nějakého vidím, ono taky, aby jsme neviděli, co když tady už končí hnedka Kelp Forest. Tady jich bylo ze začátku hry, kam se všichni poděli. Yes! Vy jste mě chyběli, hele, tamhle nakažený. To chytíme tady do karantény, aha. Kámo, sorry, ale tebe zabijeme. Ty jsi nemocnej, ty nám tady určitě něco, ty nás tady určitě něčím nakazíš. To mě velice mrzí. Kámo, fakt se ti omlouvám, ale musel jsem to udělat. Protože koukej na mě, já jsem normální, haha! Tak. Ty máš proti mě problém? Jo? Máš problém? Debile. Teď ta zbraň asi nebude fungovat na nic víc nebezpečného. Hele, tady to je gariba. Tam to bylo díryba, tady to je gariba, ty vole, what the fuck. Tady je. Debil. Máme titány a víc než dost. A se to nechce nějak regenerovat. Co to nechce regenerovat? Palivová tyč pořád jede, ty vole, ona vydržela s náma celou sérii. Tak uložím hru a jdeme sbírat věci, takže potřebujeme do časové kapsle něco dát. Dáme tam určitě dvě jontové tyhle ty ťupky, vole. Taky bych tam rád dal, já nevím, co bych tam mohl dát. Něco vzácného. Ok, rybu tam asi dávat nebudem. Jo, počkejte, ještě ne, ještě ne, ještě nic dávat nebudeme. Já si chci prosklo. Kolik máme křemene? Ještě akorát na sklo, nebo nemám náhodou tady sklo, jo mám, to je jedno, nebo není, křemene máme málo, jsme chudí, jo je to dobrý nápad, bude tady vypadat pěkně, jo možná bych dal jedno sklo sem, ale sem už bohužel ne, tak tady to uložíme a jdeme teda, takže dvě jontový krychle,
Jo, sebrou hodit. Budou se sebou, budeme rozhodně mu tam dáme krystalickou síru, protože ta je docela vzácná, kyanit. Jo, já vím, je to úplně vohovně kapsle, jo, ale tak já nevím, co mu tam mám dát, jo. Takže takhle to vemem a plavem, no. Okej, tady máme naši raketu. A jdeme nahoru, takže ten má být nahoře. Jak se rozjel, jdeme. Je to úplně bez hudby. Ježiš, to je úplně depresivní, tohle, fuj ty vole, to co jsem, vole. No dobrý, dělej, vole, nahoru. Jak to je bez hudby, to je hrozný. Nebo víte co, já si prdel, myslíte si? Dobře, já nevím, proč jsem to udělal jako pro content, dobře, ale já teďka musím zase nahoru. Ach jo. Dělej! No dob... Oh. Pomocná energetická hodnota. Jednotka. Komunikační systémy. Hydraulický systém. Tak. Tak už to je teda zavřený. Můžeme furt jít ven, jako kdyby náhodou. Oh, tak to vypadá dobře. Tak. A tamhle máme už tu kapsuli. Tady. Aktivovat systémy pro podporu života. A ještě do kapsule budeme moc dát fotku, takže já bych tam dal třeba takhle fotku. Ok, CPUčko. Hlavní počítačové systém je aktivní, ok. A tady je ta kapsule. Samozřejmě časovou kapsli. Tady ji naplníme. Obrázek tam dáme tenhle ten. A zpráva. Tady byl dříve ještě nadpis a potom byla zpráva. Ahoj. Ahoj, snad se z týhle podělané planety tak dostaneš. Je to tu zábavné, ale ne na pořád. Doufám, že moji časovou kapsly si užiješ. Nebudu ti zde dávat věci, co by ti hodně pomohly, jelikož každý si musí tímto příběhem hry projít. Ok, takhle. Start rakety. Ok, jdeme na to. Oficiálně jsme dohráli tuhle hru. Ok. Tak, teď se tady profesionálně otoč, krásný. Ready to launch on your command, captain. Zmáčkni to zelený tlačítko, pojď. Launch. Yes. 10, 9, 8, ještě ty ptáci, to je tak úžasný. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. To vypadá jak titánový šrot, ty vole. Ok, máme domrdanou raketu. Provádění manévrování gravitace. Ok. A teď se koukejte na 4546B planetu, což je tato vlevo, ze které teď odlítáme. Tak hledáme nejbližší souřadní cíle, nejbližší mezihvězdnou baránu, ale koukejte se, kam se teď podíváme, jo? Čumte vlevo, vidíte? Zmrzlá část planety. Tam se odehrává druhá část příběhu z jiné strany, právě Subnautica Below Zero, ve které se ocitneme tady na té části planety a budeme tady prozkoumávat okolní prostředí. Co je vlna bez oceánu, začátek bez konce. Jsou jiní, ale jdou spolu.
Teď míříš ke hvězdám a já do hlubin. Jsme rozdílní, ale jdeme společně. To je pravda. Já na tebe myslet budu pořád, ty seš morský císař je věc, kterou tyhle hře úplně milu. Tak, dohráli jsme tady tu hru. Děkujeme, že jste hráli naši hru. OK, nice. Takže jo? Dohráli jsme tuhle hru. Samozřejmě save tady furt mám, jo? 16 hodin, ježišmarja. Tady jsem dohrál taky hru, tady jsem hrál teda hodinu a teda jeden den na 16 hodin. Kejza 17 hodin necelých, jo? Dohrát tuhle hru bylo úžasný. Doufám, jestli se vám tato video líbilo. Doufám, že se vám líbila celá série. Určitě napište, jestli chcete, abych natáčel i Subnautiku Below Zero. A jo, já se tady s posledním dílem, mám pocit tak 25. dílem z této hry, se s váma loučím. Sledujte mě na Instagramu zdenda_x, kde dávám dopředu vědět, kdy vycházejí videa. Sledujte můj web zendikysilko.webno.cz. Mám tam zajímavosti docela, jo, dávám tam takový jako noviny. Mám tam všechny odkazy na všechny své sociální sítě, co tak nějak provozu veřejně. Takže jo. Děkuju, že jste sledovali moji Subnautica sérii a já se s váma loučím. Mějte se. Ahoj.